Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z u dalšího tutorialu z Elite Dangerous a tentokrát se podíváme na přistávání a vzlítávání. Nebo spíš naopak. vzhledem tomu, že jsme na stanici na vzlítávání a přistávání. Ano, nacházíme se na stanici Romanenko Estate a... Um, Tady na stanici se dá dělat spousta věcí, přijímat mise, obchodovat, brát úkoly, prodávat věci a tak dále. Ale to je úplně jiný tutoriál, který teprve bude. Tentokrát musíme vůbec zjistit, jak se z té stanice dostat a jak se zase na tu stanici dostat. Jo? Takže pojďme zlítnout. Slouží na to tady tlačítko Launch. Takže si sjedeme a odstartujeme. Pokud máte už nějakou vybranou destinaci, kam chcete letět, jakože my teďka nikam nepoletíme, kromě uh, tady prostoru kolem stanice a pak se zase vrátíme, ale pokud byste měli, tak je vhodné si už tento moment uh, zadat cíl, ať to pak zbytečně nehledáte, uh, zbytečně nestojíte někde před stanicí, nebo zbytečně nekroužíte kolem stanice, až příliš dlouho, protože no, kolikrát se tam můžou nacházet piráti a takový parchanti, který čekají, jenom když vyletíte z toho prostoru, kde se nesmí střílet. Jakmile z něho vyletíte, jdou po vás jak psi. Takže už pokud někam letíte, je dobrý si tady v Sezdamu um, v navigaci tady si najít třeba nějakou stanici nebo jiný systém, kam chcete letět. Ale to je zase jak říkám, jiný tutoriál, na ten se taky podíváme. Tak, pojďme odstartovat. Je to krásná animace teda, to musím říct. Vás to hezky takhle vytáhne na plošinu. Otočí vás to. Nebo teďka vyjedeme nahoru. A ah, my jsme otočený, takže vyjedeme nahoru. Sklopí se plošina. A my budeme moc odstartovat. Tak, Výborně. Nabereme výšku. Zatáhneme podvozek, takže si můžete vpravo dole všimnout, landing gear zmizí. Tak. Znovu nabereme výšku. Trošku se srovnáme. No a přidáme polehoučku, pomaloučku plyn. A vyletíme tady z té stanice. Start tak to vzlítání není vůbec těžký. Trošku přidáme. Je to docela jednoduchý. A teďka v podstatě můžete letět kam chcete. E, nejlepší je letět co nejdál od stanice, takže si e, dát boost nebo přesunout energii do motoru. Na to jsme se koukali v minulém tutorialu, jak se to dělá. Co vám hlavně e, to udělá? Takže vidíte mám 220 km za hodinu případně dát rovnou ještě boost. A jak jste si mohli všimnout, vpravo dole už nejsem mass locked, to znamená, teď už můžu vstoupit do super cruise, případně do hyperpohonu a odlece, odletět odsaď. Tak, to my ale nechceme, my se chceme totiž ještě podívat na to, jak se přistává. Takže, řekněme, že jste teďka, takhle si zastavíme, řekněme, že jste vylítli z hyperprostoru, Stojíte tady před stanicí. Takže co uděláme jako první? Tak teďka, co uděláme jako první? Označíme si Takže máme jako cíl. Víme, že je 7,37 km daleko. Tak hezky přidáme plyn a poletíme na ní. To označení je víceméně jenom tak, jakoby, uh, abyste věděli, jak je daleko ta stanice. Vidíte, že jsme vstoupili do No Fire Zone, takže zde se nesmí střílet. Pokud budete střílet, dostanete buď to pokutu, nebo po vás rovnou půjdou bezpečnostní složky. Pokud začnete útočit blízko stanice, půjde uh, po vás přímo stanice a její obrané systémy a to vás zničí v okamžitě. Zpomalil jsem, protože než vlítnete do stanice, je jeden hodně důležitý krok a to požádat o vůbec o povolení k přistání. To uděláme tak, že si otevřeme levý panel. Dáme si kontakty. Zde máme Romanenko Estate, tedy tu stanici, na kterou letíme. Jednak zde si můžete taky dát, jako zaměřit jako cíl. Ale jednak tady je důležitý request docking, což je požádat o přistání. Povolili nám přistání a víte, že dole se objevilo Proceed to Landing Pad 29. Máme na to zhruba 10 minut. A ta uh, přistávací plocha je pro nás na těch 10 minut rezervovaná. Je to 29, takže pomalu, víte, jak se ta stanice rotuje, takže s ní musíme udržovat trochu krok. Pomalu uh, se tady skorigujeme s tím vchodem, který je teda opravdu úzký. Aspoň <laughs> je to sranda. A vlítneme dovnitř. A budeme hnedka hledat 29. A vidíme, uh, vidíme, že po ná... <laughs> Ty piráte! <laughs> vidíme, že tady je 29 Takže se k ní pomalu přiblížíme. Vytáhneme podvozek. Bez toho by to taky nešlo, to přistávání, že jo? A pomaličku... ...si to tady šineme přistávací ploše. Nám se objeví tady dole místo radaru obrazovka... Která nám pomůže s přistáním. Musíme se dostat samozřejmě na ten střed. Ještě trošku. Tak. A teď stačí klesnout. Pomalu, ať narazíte. A jste na stanici. Můžete vstoupit na stanici pro všechny jejich služby, které poskytují. Můžete vstoupit přímo do hangáru a můžete znovu odletět. Takže jo, to je všechno pro zlítávání a přistávání. Já vám děkuji, že jste sledovali tenhle tutorial a my se zase uvidíme příště. Tak čau.